jméno je Petr Šimáček, jsem branch manažerem ve společnosti Yamazaki Mazak Central Europe. I'm general manager for Boze in Czech Republic. Jsem obchodním ředitelem firmy Magmatic. Jsem ředitelem společnosti Triapra Engineering. Jsem ze společnosti 3Dvisor. Jsem ředitelem firmy Nextnet. Pracuji jako jednatel společnosti Compass Automatizace a Compass Robotika. Jsem generální ředitel JASU AS. Tak jsem 9 let prezidentem Svazu průmyslu a dopravy. Jsem ředitelem Mezinárodního strojírenského veletrhu. Jsem prokuristou společnosti Schunk Intec SRO. Jsem ředitelem obchodního úseku Motion Control společnosti Siemens Operating Company Digital Industries.